Definice krásného domova je pro každého jiná. Někdy je to ovlivněno kulturou a osobním vkusem člověka. Dobre, že to ví, jdeme hrať. Mnoho lidí chce žít ve velkých a hustě obydlených městech, zatímco jiní dávají přednost. On dneska nehrá s nami? Idem mu na... A som! Kevo, ok, Kevo je tu, nemusím, ok, nemusím ti písať, dobre Kevo. Aspoň ušetrím na kredite. Izolaci. V tomto videu vám ukážeme 10 zvláštních míst, o kterých byste nevěřili, že zde lidé skutečně žijí. Jste na tomto kanálu nový? No, rýchlo ukáž nám, kde žijú ľudia. To vrchol Pohoří. Wow, chceli by ste tu žiť, chat? Viete si predstaviť ten kľud? Metrů. Je to vrch. Ešte raz to chcem dať, aby sme to počuli celé. Hora Fengjingshan se nachází v čínské provincii Guizhou v nadmorské výšce 2570. Ty, koľko chceli by ste tu žiť? Ale zase asi internet alebo tak nič, či? Myslíte? A podľa mňa tu není internet. Metrů. Je to vrchol Pohoří Wuling, které je také Jebe, to je dosť pekné, ale fakt akože dosť pekné. domovem mnoha různých etnických skupin. Fengjingshan je v čínském buddhismu posvátnou horou. Pravidelně ji navštěvují císaři a buddhističtí poutníci. Turisté, kteří chtějí horu navštívit, mohou nahoru vyjet lanovkou, nebo se mohou vydat pěšky a za 4 až 5 hodin zdolat více než 8000 schodů. Může to být náročné, ale krajina kolem Fenjingu je neuvěřitelně krásná. Je to také největší zachovalý les, který byl v roce 2018 zapsán na seznam světového dědictví UNESCO. Nahoře najdete více než 800 různých druhů rostlin, včetně 15 chráněných druhů, jako je například holubník, který kvete ve tvaru holubice. Ale máte zde i čínský tulipánovník. Je to také jediné místo na světě, kde můžete najít vzácnou zlatou opici z Guizhou. Pekná. Chcel by som opicu, takúto. 8000 schodov, chlapci, tam by sme mali zbehať. 8000 schodov. Číslo 9. Supaj v okrese Kokonino v Arizoně je jednou z nejodlehlejších obcí ve Spojených státech. Dostanete se do ní pouze pešky, na mule nebo vrtulníkem. Místo je vzdálené 20 km od nejbližších silnic a v komunitě nejezdí žádná auta. K přepravě potravin a dalších věcí, například pošty, zde slouží zvířata. Supaj je jediným místem ve Spojených státech, kde se pošta stále přepravuje pomocí mul. V roce 2010 zde žilo pouze 208 lidí. Supaj však nebyla vždy taková. V srpnu 2008 přišly prudké deště a oblast částečně zaplavily. Velký objem vody nezvládla ani nedaleká přehrada Redlands. Silnice, mosty a kempy byly vážně poškozeny. V důsledku toho byli obyvatelé ze Supaj nuceni se evakuovat a někteří lidé... Čo viem, čo je mula? No však je to zvieratko tam, mula. Tam to bolo. Ty? To byla Dubnice, nie Zeldisko, to nebola Dubnica. Na Dubnicu je to moc pekné. se proto již nevrátili. Číslo 8. Dalším místem na tomto seznamu je La Rinconada ležící v peruánských Andách v nadmorské výšce 5100 metrů. Jedná se o tak 5100 metrov vysoko? Čo ti jebe, tam musí byť aký hnusný vzduch, riedky. nejvýše položené místo na zemi, kde lidé skutečně žijí. Jediná cesta do tohoto města je vedlejší Aj to tu majú upratané pekne. Zajímavé. Tu by som fakt nechcel bývať. silnice se spoustou kamenů, hlíny a někdy i ledu. Vzhledem k nadmorské výšce a náročné cestě může cesta do cíle trvat i několik dní. Hlavním zdrojem příjmu v této oblasti je těžba zlata, kde se stále používá starý systém zvaný Cachoreo. Lidé zde hledají rudu po dobu 30 dní bez nároku na odměnu a poslední den si smějí vzít tolik, kolik unesou. Zde je v rudě zlato, záleží na štěstí. Průměrná teplota se zde pohybuje kolem... Čo prosím? 30 dní hľadáš bez nároku na odmenu a potom na posledný deň si môžeš zobrať? Koľko uneseš? A keď proste zrovna ten 30. deň nenájdeš nič a zobereš si len shooter, tak čo, ako z čoho budeš žiť? Čo? Ešte raz? odměnu a poslední den Do píče, ešte raz to chcem dať. používá starý systém zvaný Cachoreo. Lidé zde hledají rudu po dobu 30 dní bez nároku na odměnu a poslední den si smějí vzít tolik, kolik unesou. Zde je v rudě zlato, záleží na štěstí. Průměrná Wow, tak to by som... Tomáš, kde ľudia bývajú? Ja ti dám bývajú s mäkkými, ja ti dám, Michal, také bývajú s mäkkými. No. teplota se zde pohybuje kolem 1 stupně Celsia. Často zde sněží a čas od času jsou zde extrémně chladné noci. Kvůli vysoké nadmořské výšce je zde velmi nízký obsah kyslíku, což může vést ke zdravotním problémům. Tam by som nechcel žiť. Číslo 7. Aogashima je sopečný ostrov a spadá pod kontrolu a správu japonského Tokia. Je to nejizolovanější ostrov v souostroví Izu, kde skutečně žijí lidé. Na ostrově se nachází sopka, kterou Japonsko stále považuje za aktivní, což znamená, že může kdykoliv vybouchnout. K jedné z největších erupcí došlo v roce 1785. Protože se některým lidem zdá pobyt na ostrově příliš děsivý, odstěhovali se. V roce 2014 proběhlo sčítání lidu a na ostrově zůstalo jen 170 obyvatel. Ty kokot. Tu by si chceli bývať? 170 obyvateľov? Přestože je ostrov nebezpečným místem k životu, nabízí mnoho míst k rybaření. Čo sa dnes robí? Ja som teraz prišiel. Robí s tvrdými? Vážne? Áno? Bumerang? Opravdu chytro? Klik.
pěší turistice, kempování a Zajtra píšeme z biologie, nevím, nějaká rada, ale nechoď do školy. Moje rada pro těba. kupání. Ostrov má také geotermální energii, která je ideální pro saunování. Chtěli byste žít poblíž aktivní sopky? Dejte mi vědět v komentářích. Já nie, nechcel by som žiť poblíž aktivnej sopky, nie. Číslo 6. Korowajové jsou kmenový národ z jihovýchodní Papuji Nové Gvineje. Normálne holotrt beha po onom? Pozri. Holá riť a ideš na strom. A jsou známí tím, že žijí nad pralesem ve stromových domech. V dávných dobách musely být jejich domy postaveny na stromech, protože se tak mohly snadno chránit před ostatními konkurenčními kmeny. Své domy zvedali asi 9 metrů nad zem pomocí pevných dlouhých kulů ze zvláštního druhu dřeva. Tento druh dřeva také odolával ohni. Holotrt som ve, týpeček, holotrt. Kolují pověsti, že korovajové mají rádi i lidské maso, ale podle badatelů, kteří jejich život podrobně studovali, je to jen vymyšlená historka. Ve skutečnosti se jejich stráva skládá především z lesních hlarev, ryb a rostlin. Počúvaj, jaký musia byť zdraví, jaký kurva musia byť zdraví, že žiadne Ečka nič. Že proste žere larvy nejaké a korienky a ja neviem čo, rýžu, čo si doma vypestujú alebo tak. Vieš, že žiadne Ečka. Ja by som skôr chcel vidieť, že čo by spravil, keby napríklad vypil Coca-Colu. Alebo nejaký burger, že by si predstav, že zoberieš nejakého z džungle, nejakého blázna a jebneš mu burger. Ty že či by mal... Tieho by muselo jebnúť. Si predstav, že žereš len surové všelaké larvy a čo ja viem čo, len ovocie nejaké zo stromov a zrazu burger ti tam prinese. Zvykol by si s ním. Ty kokot. Ale akože podľa mňa musia byť zdraví a určite majú menej chorôb než ľudia nejakí v meste alebo tak, pretože žiadny smog, vieš, vyjebaný z aut a nič. Žiadne Ečka v strave, keď žere toto celé dni a celé roky. Tak určite majú menej chorôb a sú určite zdravší a podľa mňa aj dlhšie žijú. Neviem, ťažko povedať. Treba otvoriť McDonald's v pralese, no jasné. Musím říct, že je to docela chytré udělat si dům tak vysoko v korunách stromů, ale zároveň je to docela děsivé, pokud tam člověk skutečně musí strávit noc. Číslo 5. Pokud máte rádi výzvy a útesy, Pozri, čo robí. Ty už nešiel? pak by pro vás Tebe drbe, nikdy by som sem nešiel. Ja nenávidím výšky. Nenávidím výšky. Ale skočil som s padákom. Akože zo 4 km som skočil z lietadla s padákom, ale sem by som fakt nešiel, čet. Čo ti jebe? Nikdy. vás mohlo být táboření na útesech to pravé. Tito lidé tráví většinu svého života na vysokých horských skalách. Zdolání takové horské skály může někdy trvat i několik týdnů. Kempování na útesech je možné pomocí tzv. Portaledges, systému závěsných stanů vyvinutých pro horolezce, kteří se snaží nocovat na úbočí útesu. Kempování na útesech... Tak to je kokot. To sa nebojíš, že sa mu to utrhne, hoci kedy v noci, o druhej, proste zaspíš a ideš. Ondra, ďakujem za 50 korún. Ešte raz. Za 20 korún by som tam išiel. Aha, za 20 korún by som tam išiel. No ja by som tam fakt nešiel, chlapci. Predstav si tam mať sex. Tak to by sa mi asi nepostavil ani od toho strachu. útesech spopularizovali v roce 2015 Tommy Caldwell a Kevin Georgeson, když úspěšně vylezli na stěnu Dawnwall na El Capitan v kalifornském Yosemiteckém národním parku. Výstup na tuto stěnu měří 914 metrů a těmto mužům trval 19 dní. Každou noc se rozhodli spát na svých portaledges. Možná si říkáte, že je to dost nebezpečné, že? Protože co když se ve spánku 19 dní liezol na tú horu, takže 19 krát normálne spal hen tak. To sú psychopati. vrátíte. Ale odborníci tvrdí, že je to bezpečné, protože člověk má na sobě postroj připevněný ke stanu a často je přivázan ke stěně ještě jedním lanem. No jasné. Náš český horolezec Adam Ondra však tento rekord zvládl v roce 2015 překonat dokonce o 8 dní. Trvalo mu to tedy spolu se svým jističem pouhých 11 dní. Číslo 4. Freedom Cove je plovoucí ostrov postavený manželi Waynem Adamsem a Catherine Kingovou v Cypress Bay v britské Kolumbii. Se stavbou začali v roce 1991 a trvalo jim 27 let, než svůj umělý ostrov vybudovali z materiálu, které našli v průběhu let. Freedom Cove nabízí pestrobarevný obývací pokoj, maják, umělecký prostor a taneční studio. Wayne dokonce vybudoval systém na výrobu sladké vody a generátory, které dokáží vyrábět solární energii. Ostatně Wayne sám je řezbář a sochař a jeho žena Catherine malířka, spisovatelka a choreografka. Jejich hledání inspirace v umění je přivedlo k životu v přírodě. Catherine den obvykle začíná. Jak musel smrdeť a jak sral? Myslíš toho, čo bol na tom... Ty kokot, to jak tam srali? To jak tam srali? Na tom... Do sáčku a hodili to dole. Prečo do sáčku a prečo to nemohol hneď hodiť dole? Tak alebo... Prečo sa nemohol proste takto dať? Tak to by sa dal. Takto a že... Ty kokot. Ticho. Takto by sa dal, takto z útesu a...
No a? To by mohol, nie? No ja by som to takto zhádzal z útesu, ale len keby niekto išiel dole, by som sa na to kúkal. Nie, tak neviem. Horšie neviem, jak sa sprchoval. Čo ti jebe, tam sa jak umýval. Fuj, to by som nedal, 19 dní byť normálne na skale a srať zo skaly. Začíná v klidu jogou, zatímco Wayne štípe dřevo. Většinu potravin si pěstují sami a do obchodu chodí nakupovat jen pár položek. Freedom Cove zažila mnoho bouří, ale Wayne přivázal ostrov ke břehu. Chceli by ste takto žiť? S jednou ženou? Na tom ostrove? Aj sám, keby tam bol internet. A to by si tam honil cicinu furt? No. Nechcel by si tam nejakú onu? Nech ti tam beha nejaká pičula hola? Mal by som kľud. To by si teda mal, to je pravda. To by si tam mal, ale veď nervy by ti kto robil, Kevin. Veď to by si mal strašne kľudný život. Kto by ti Keby som mal net, tak by si mi robil nervy ty. To je pravda, to je pravda. To je veľká pravda, Kevin. Keby si mal internet, tak by som ti robil každý večer nervy ja s mojím gameplayom. No ale keby si nechcel by si tam mať žiadnu ženu, čo by ťa vždycky vydrážila ako kot a mal by si nervy a mal by si sa kvôli čomu rozčulovať? By som išiel na kajaku do mesta. No, na kajaku by si išiel do mesta. Na kajaku do mesta. Ja aj to dáva smysel. No nevadí, pohoda, Maroš. Silnými lany, aby je jednoho dne neodnesl vítr do oceánu. Zajímavé. Číslo 3. Vysutý chrám Hengshen je jednou z nejklidnějších turistických atrakcí a historických památek v čínském Akože vysutý chrám isto by som dal povod tvrdé I. Určite. Vy to nevidíte, ale už to vidíte. Vysutý by som dal na 100% tvrdé I. No, dal by som. Shanxi. Byl postaven před více než 15 lety poblíž hory Hengshen, jedné z 5 posvátných hor v Číně. Komplex má 40 sálů a pavilonů ve výšce více než 30 metrů nad zemí. Nachází se zde asi 80 soch z mědi, železa, terakoty a kamene. Chrám údajně postavil mních jménem Lao Ran. Jednou z nejtajemnějších záhad chrámu je, jak může zůstat zavěšený na místě. Tajemství spočívá v tom, že chrám je ukotven hluboko ve skalní stěně pomocí 27 superpevných spojů. Předpokládalo se, že chrám bude lepší postavit na skále, aby byl chráněn před povodněmi, deštěm a sněhem. Vysutý chrám je také jediným existujícím chrámem, který spojuje 3 tradiční čínská náboženství, a to buddhismus, taoismus a konfucianismus. Číslo 2. Bachao je asijská etnická skupina známá jako The Sea Gypsies nebo Seo nomádi. Mapují vody Filipín, Malajsie, Indonésie a Brunei při plavbě na malých houseboatech, zejména v moři Sulu a v mořích kolem ostrova Sulawesi. Tyto části moří jsou považovány za jedny z nejnebezpečnějších vod kvůli pirátství. To však tyto lidi neděsí, protože na moři žijí více než 1000 let. Oceán je pro ně domovem. Na břeh se dostávají pouze proto, aby vyměnili úlovek za zemědělské produkty a další zásoby. Na svých dřevěných lodích se tak plaví sem a tam do svých domovů postavených na vodě. To je úplne bezstarostný život, všetci predstavte. Žiadne správy vyjebané, nikto im tam nevypráva, ty koko, že hen tam je vojna a hen tam je vojna a hen tam sa niekto zastrelil a tuto hen tam covid a hen tam zomrelo toľko ľudí a hen tam toľko ľudí. Žiadne negatívne správy nemajú. Oni tam musia mať podľa mňa pekný život. Podľa mňa taký bezstarostný úplne. Jediná vec, čo ťa tam zaujíma, je, že čo budeš dnes jesť asi. Hlubinné potápení a rybolov jsou jejich hlavním zdrojem příjmů. Bachao se na potápení specializují. Abeceda má 7 písmen? Aha. Dobre teda. Většina z nich dokáže bez problému zadržet dech na dobu delší než 2 minuty. Prvé miesto. To by malo byť niečo najnebezpečnejšie. Číslo 1. V listopadu roku 2000 byli na mezinárodní vesmírnou stanici vysláni 3 astronauti. Prvními muži byli ruští kosmonauti Jurij Gitsenko a Sergej Krikaljov a americký astronaut William Shepard. Po letech od prvního letu byli na vesmírnou stanici vysláni další astronauti, kteří zde žili a nahradili zase jiné astronauty. Již 23 let žijí a pracují lidé ve vesmíru. Vesmírná stanice mohla nést asi... Koľko rokov? 20? Ve vesmíru. Vesmírná stanice vysláni další astronauti, kteří zde žili a nahradili zase jiné astronauty. Již 23 let žijí a pracují lidé... 23 rokov, chlapci. Vesmírná stanice mohla nést asi 6 lidí, ale v roce 2009 bylo na její palubě 13 lidí, což z ní činí největší populaci, která kdy žila ve vesmíru. V září 2019 zde bylo 9 astronautů. Podle těchto lidí to bylo vzrušující i náročné zároveň. Když chtějí jíst, musí si jídlo připevnit ke stolu nebo k sobě, aby jim neuletělo. I když to pro někoho může znít skvěle, nulová gravitace může mít negativní účinky na tělo a zdraví. Další zajímavostí je, že dlouhý pobyt ve vesmíru může změnit fyzické vlastnosti. Například jeden astronaut vyrostl za rok o 1,5 cm. Chtěli byste žít nebo přenocovat na některém z těchto míst? Nie. Dejte nám vědět v komentářích. Nechcel. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na... Nechcel by som tam žiť. Poďme hrať. Dal som tam like.